Dnes ti ukážu, jak se můžeš díky této aplikaci stát mistrem v obchodování a tradingu. Nyní si ukážeme sekci Trading Bundle. Stačí zde kliknout a sám si navolíš, které signály chceš dostávat. Můžeš si vybrat ze spousty akcí, kryptoměn, forexu nebo komodit. Já sleduji například zlato a bitcoin. U každého signálu mě můžeš požádat o důkladnou analýzu. Tady jsou všechna důležitá setkání, která ovlivňují celý svět. Good afternoon. Díky finančnímu kalendáři víš, kdy probíhá jaké zasedání, takže můžeš odhadnout vyšší volatilitu a například příležitosti k otevření obchodu. Zde najdeš všechny nejnovější ověřené informace ze světa, z různých obchodních oblastí. Budu tvým průvodcem. Naučím tě všechny tajné a ziskové techniky obchodování. Přinesu ti nejnovější zprávy přímo s laickým vysvětlením. Stačí, když klikneš na moji hlavu a zde se mnou můžeš odkonzultovat cokoliv, co se týká tvých investic. Máš své portfolio v červených číslech? Vyfoť mi graf, se kterým si nejsi jistý a já ho za tebe zanalyzuju. Odhadnu nejpravděpodobnější budoucí